Situaci, které byl svědkem štáb České televize. Natáčel poblíž elektrárny Temelín a stal se proto podezřelým pro místní ochranku. Jak vám ale ukáže následující záběr, jakmile jde ochranka elektrárny do akce, má trable sama se sebou. Jaderná elektrárna Temelín, jedno z nejstřeženějších míst v Česku. Ochrance neunikne ani myš. V tomto případě kamera České televize pořizující ilustrační záběry. Štáb si natočil, co potřeboval. Elektrárna přežila bez šrámu. 168 hodin končí a stejně tak i tenhle týden. Ať ten příští máte poklidný a na jeho konci se zase uvidíme. Dobrou noc.